Jak vypadá naše klasické ráno? Dneska ráno nechce se mi vlastně ani trochu vstávat. Oči mám zalepený plný ospalků. Co bychom asi tak mohli napsat do omluvenky? Ujel mi vlak, i poslední metro. A víte co? Když zjistím, že můj soused ještě taky není ve škole. Když mě učitel programování místo jména oslovuje: ten kluk ve žluté mikině. Někdy si říkám, jestli ještě znáš mý jméno. Když si myslím, že probíranou látku konečně chápu a učitelka mě přesvědčí o opaku. Všechno hodit to za hlavu, přiznat si, že v tom plavu. Co si myslí učitel, když mě vyvolá k tabuli? Poď sem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. A co se v tu chvíli honí hlavou mě? Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevinně. Tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, ne. No a pak přemýšlím, jestli učitel ví, že nic nevím. Nevím, jestli je to znát, možná by bylo lepší lhát. A on se mě nakonec ptá, proč jsem se už zase nenaučila. Protože jsem dysgrafik a sociál a je mi jedno, co bude dál. Ale stejně odcházím s pocitem vítěze. Do země zašlástně zatloukat nej, mý slzy neuvidíš. Na začátku každé hodiny počítačových sítí. Za co, pane Bože, za co? Trestáš tento prostý lid. Když se v sítích společně snažíme zapojit všechny kabely. S každým krokem ve mně sílí pocit, že jsme téměř síly. A kdy se nám podaří správně zodpovědět otázky pana učitele v sítích? Za spoustu dní, možná za spoustu let. Když se snažíme pochopit elektrotechnické měření. Je to nemožný cíl, který si vymyslel. Jakmile zazvoní na konec volné hodiny. Je konec a to bolí. Chcem vrátit čas. Jak vypadají naše přestávky? Cestujeme. Po schodách, poznávám po schodě. Když nám učitel nahlásí písemku. Pohoda, klídek, leháro, nejspíš jsem jenom línej, čím dál víc. Před písemkou. 2 týdny v knížkách ležím snad nemarně. Po písemce. Jsme v prdeli, můžem si za to sami. Jsme v prdeli. Na hodině angličtiny. Včera jsem ti zvládal rozumět, furt chápu jednotlivý slova. Lenže unikátí zmysel vět, treba to zkoušet za znova. Co pro všechny kuřáky znamená, když zazvoní na velkou přestávku? Co se honí v hlavě učitelů při opravování písemek? Čím co je, že mladý netúžia byť múdry. Jak vchází učitelka do třídy s opravenými písemkami? Je nafrněná, problematická. Je nafrněná, egoistická. Co se mi honí hlavou, když dostanu 1 z matematiky? Každý mi čelásko závidí. Když tvrdím, že ten jeden bod navíc, který mi chybí k lepší známce, si určitě zasloužím. Jsem prý blázen jen, jsem prý blázen jen. Když zjistím, že soused má stejně špatnou známku jako já. Ja sa polepším,
polepší. Když si před písemkou fotíme zápisky do mobilu. Som na tebe závislý, iba ty máš, čo chcem. Nedýcham a nemyslím, keď ťa nemám. Když zjistíme, že písemka má ještě druhou stranu. Jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry. Když si vzpomeneme, že na zítřek má být hotový protokol do měření. Říkám ti, spánek je pro nuly, chce to po nocích Morgany, po ránu Red Bully. Když o přestávce nemůžeme chytit Wi-Fi. Čekám na signál, ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Jen jediný školní den má svá pozitiva. Zase je pátek a mám toho dost, tak beru kramle, za zády černý most. Co si myslíme při zapáleném výkladu učitelů? Spomaň, máš pri vysokú rýchlosť. A co si myslí učitelé? Všechno sežerou mi z ruky zobou, nafoucem jim hlavy. O, to mě baví. A jak je to ve skutečnosti? Ztrácíš se z mojí paměti. A kdy se vlastně začneme doopravdy učit? Je to o hvězdách, je to o hvězdách. Proč nám maturita vůbec nenahání strach? Kolem je spousta andělů, co nedovolí tvůj pád. A vůbec, vždyť je to ještě daleko.